Ahoj, lidé dobří. Tady mám rozválené listové těsto. Misku dnem vzhůru. A pokusím se povykrajovat tyhle ty tvary té misky. No, docela to jde. Docela to je dobře. Co tady, vejde se tam ještě? Jo, vejde. To vypadá jak včelí plástve. No. Takhle si sundám ty zbytky. Teď si to budu takhle od středu nakrajovat. Nejdřív tady ty krajní, pak přijdou na řadu ty další. Teď si na to budu klást kolečka šunkovýho salámu, přesně stejně nakrojená, takhle od středu. No a teď jsem na to teda zvědav. Protože, tak pojď. Takovéhle šunkové, neboli šunkáčové kornoutky chci vytvářet. Tímhletím to dám takhle dolů na plech. Tak, kornoutky mám namotané. Teď si takhle roztřepu vajíčko. Potřu vajíčkem. Tak, posypu sezamem. Troubu jsem si zapnula na 180 a pečeme do zlatova. Tak, lidé dobří, naše kornoutky jsou hotové, zlatované. Tak, a tady máme natácku. Naše bleskové ohoštění, šunkáčové kornoutky. Dobrou chuť!